Ty jsi nevšiml na té mapě něčeho hrozně divného? Myslíš třeba toho, že je tu naše hra nalepená na papíře? A to snad bude nějaký problém? To se nedívá, jak jste se přijíždí, že jsme je mapy. To je práce vzpůra. Tak podle vás se starý kapitán Krabs zbláznil, že jo? Vůbec ne, kapitáne Krabsi, nic takového si nemyslíš.